Řekl bych, že určitě znáte tuhle stickerku. Valve nám ji totiž přidali do první CS2 kapsule, jenomže tahle stickerka bude pravděpodobně odstraněna, protože ji někdo ukradl. Ne, že by jenom někdo někomu ukradl tuhle stickerku z inventáře, ale ten art, který na ní je, byl vlastně skopírovaný. Na tohle přišel hlavně Kaska a One Toxic, který zjistili, že tenhle art, který byl přidán do CS2, se až moc dobře podobá tomuhle obrázku, který udělal tvůrce Kikyo. Když si vezmete totiž jenom tuhle část okolo očí a přidáte ji k tomuhle originálu, tak to sedí skoro úplně přesně. Kaska tomuhle originálnímu tvůrci dokonce napsal, že byl jeho art použit do hry Counter-Strike 2 a že díky jeho obrázku někdo vydělává dost slušný peníze. Jenomže Kikyo byl naposledy online před jedním rokem, takže se ani neví, jestli si tuhle zprávu vůbec přečte. Já sám jsem si tuhle stickerku párkrát koupil, protože mi přijde jako jedna z nejhezčích právě z té nový kapsule a zajímá mě, co se s ní vlastně stane. Jestli pravý majitel napíše Valve, aby obrázek odstranili, ale co bude potom? Tadle podobná věc se stala na skoro samotném začátku hry CSGO, a to u skinu Howl, který snad nemusím představovat, protože to je jeden z nejvzácnějších a nejznámějších skinů na světě. A vlastně tak moc vzácný je kvůli tomu, že je to jako jediný kontraband. Jestli byste chtěli prodat svoje skiny za reální peníze, je tu stránka Sell Your Skins. Prodávání vašich skinů je reálně instantní, průměrně do 5 minut máte vaše peníze na účtě a máte tady mnoho možností, jak můžete dostat zaplaceno, jako je PayPal, bankovní účet nebo dokonce i krypto. Pokud kliknete na odkaz v popisku videa a použijete promokód LAZY, dostanete plus 5% k vašemu prodeji a to se podle mě určitě vyplatí. Nedávno se tohle stalo ale znova, a to se skinem Doodlor, kde sám tvůrce Vex napsal, že potřebuje pomoct, někdo mi ukradl můj art a použil ho do nového skinu v CSGO. Tuhle situaci Valve vyřešili docela rychle, ale ze skinu se nestal kontraband. Jen ho nahradili skinem Duality, které je za mě o něco hezčí, ale i tak samozřejmě naštvali opravdu hodně lidí, i když za to vlastně vůbec nemohli. Jenomže, co se stane v situaci, kdy se nejedná o skin, ale o stickerku? Myslím, že se snad nikdy v historii CSGO ani v CS2 nestalo, že by nějaká stickerka byla odstraněna anebo nahrazená nějakou jinou právě kvůli copyrightu, protože na tohle si reálně nevzpomínám. Tahle stickerka Loving Eyes už dokonce začala stoupat docela dost na ceně právě kvůli týhle copyright situaci, takže mě zajímá, kam se tohle posune dál, a ty mi nezapomeň dát odběr, aby si věděl o těchto novinkách jako první. A my se uvidíme zítra. Já opravdu moc díky za podporu Vrenčovi a Dčkovi za členství Top G a taky svým VIP členům, a to Smídovi, Axovi, Vegimu, Premvam Skalovi, Vojtovi a Sneakersovi. A my se uvidíme zítra. Zatím čego. Čučučučučučus.